Ahoj, vítáme vás u nového videa a dneska si rozebereme příchod Solskjaera do Manchester United, respektive jeho oficiální podepsání. A bude to trošku speciální video, protože, jak slyšíte, tak jsem tady já, ale je se mnou tady i Vilko, ahoj. Nazdar, nazdar. Ale nebude to klasicky rozkecáno, jak jste zvyklí, nebude to tak dlouhý. A je to takový nový styl videí, který chceme zkusit u přestupů a u nějakých hodně aktuálních věcí, na který byste možná chtěli slyšet náš názor, nebo minimálně my ho chceme říct. Takže dejte nám vědět do komentářů, jestli byste takovýhle videa, respektive podcasty chtěli potom v letě o přestupech, případně když se něco aktuálního stane a my na to budeme chtít zareagovat v ten den. Protože v momentě, kdy děláme video, tak prostě nám to trvá 3 až 4 dny, než to video se sestříhá, udělá se grafika a tak. Tohle je hrozně rychlý, tak nám dejte vědět, jestli by vás něco podobného bavilo, nebo to radši chcete s grafikou, která ale potom bude trvat díl. Začneme teda u toho Solskjaera. On oficiálně podepsal smlouvu už s Manchester United, je hlavní trenér a Vilko, můžeš začít s tvým názorem. Co si myslíš vlastně o tom podepsání, že je už teďka platný manažer? No v prvom rádi bych chcel povedať, že som obrovským fanúšikom Solskjaera. Ako hráča, ako manažera, úplne žeriem jeho robotu, ktorú zrobil v Manchestri za to ani nie pol roka, lebo proste bola tá robota brutálna. Brutálna dobrá, tým sa naladil dobre, fanúšikovia úplne ožili, mužstvo hralo pekný futbal, výsledky boli parádne, ale za mňa je to blbosť. Ako znie tak trochu divne, ale je to obrovská blbosť. Vysvetlím prečo. Ja s tým inak souhlasím, ale pokračuj. Vysvetlím prečo, lebo Solskjaer má zmluvu v Manchester United tú dočasnú do konca sezóny. Teraz je 28. marec. Prečo pre Boha vedenie nemohlo počkať do toho mája, ukončiť sezónu a povedať, dobre, mal si dobré výsledky, máš zmluvu. Prečo je zmluva 2 mesiace skôr, ako mohla byť? Za mňa dosť nepochopiteľné rozhodnutie. Ale ako vravím, že som vážne fanúšik Solskjaera, dokonca som robil video, kde som hovoril o 10 dôvodoch, prečo by mal byť manažérom, ale zároveň som dodal, že najlepšie je to, aby to bolo až po sezóne a dodal som aj tam, že bolo to 10 dôvodov, z toho 9 bolo takých, že áno, má nejakú DNA United, hrajú mladí hráči, fanúšikovia ožili, hráči ho majú radi a tak ďalej, ale jeden dôvod bol ten, že výsledky. A povedal som, zatiaľ sú dobré, ale kto vie, ako to bude ďalej? Vezmi si teraz, 2 zápasy po sebe sa prehralo. Hej? Nevravím, že je to tragédia, ale 2 zápasy sa prehralo. Čo keď sa prehrá ďalších 6 zápasov? 7? Ako kľudne sa to môže stať. Majú Barcelonu v Lige majstrov, OK, tam by som to nehrotil, lebo už štvrťfinále je akože veľký úspech. Ale majú ešte City, majú Wolverhampton, no proste ešte je o čo hrať a my už dáme trojročnú zmluvu Solskjaerovi 28. marca. Hele, já souhlasím s tím, co říkáš, mám na to úplně stejný názor, už jsem to i říkal v předchozím rozkecánu, ale jeden point, co k tomu mám, k tomu, co jsi říkal, tak proč nepočkají do konce sezóny, tak je to, že ta sezóna se neplánuje na konci sezóny, ale ta sezóna už se začíná plánovat únor, březen, duben. Primárně únor, březen se začínají, prostě teďka už se plánují přestupy na léto. Jo, a to je podle mě ten point, proč oni chtěli dát Solskjaerovi smlouvu, aby si mohl vybrat svoje hráče, aby mohl říct, jaký hráče už nechce a aby se podle toho vedení mohlo zařídit, protože domluvit přestup netrvá 2 dny, ale je to v některých případech několika týdení, někdy i několika denní a v některých případech i několika týdení práce. Takže tohle je podle mě i důvod, proč ho podepsali, protože už teď chtějí začít plánovat tu novou sezónu s novým trenérem. Za mě osobně s tím nesouhlasím, protože důvody už si říkal ty, plus další věc, podle mě by tohle měl rozhodovat primárně sportovní ředitel, který by neměl být zároveň finanční ředitel, jako je Woodward, ale měl by to být někdo, kdo se stará čistě o tu sportovní sekci. Já jsem docela fanoušek tohohle, že máš manažera, finančního ředitele a sportovního ředitele. Zkrátka každý dělá něco, zkrátka každý má svoje pravomoce a on to samozřejmě mohl konzultovat se Solskjaerem. Ale další point, který si neřekl, proč nesouhlasím jakoby s tím, že to podepsal, tak jo, že to podepsal teď. Já jsem chtěl, aby byl Solskjaer manažer, ale ne hned. Já jsem říkal, OK,
počkejme do konce sezony, prostě to, co jsi říkal ty. Ale jeden point je za mě, že mně přišlo, že on byl podepsaný kvůli tomu, že se postoupilo přes Paříž. Neříkám jenom tohle, ale přišlo mi, že víš, že po tom, co se postoupilo přes Paříž, tak najednou víš, všichni ho chtěli podepsat, že wow, postoupil se přes Paříž, čtvrtfinále Ligy mistrů a tak dále, blablabla, což je za mě úplný bullshit, protože to, že se postoupilo přes Paříž, nemá absolutně, ale absolutně žádnou výpovědní hodnotu pro budoucnost klubu, ale totálně novou, protože styl, jakým se postoupilo, nebylo to, že by se Paříž přehrála, že by jsme byli lepší, že by se měli smůlu nebo něco. Paříž byla v obou zápasech jednoznačně lepší. Prostě přejeli United v absolutně obou dvou zápasech. To, že měli United štěstí, super, byl jsem za to rád, samozřejmě ten zápas byl jako z pohledu fanouška absolutně úžasný, ale pokud se podíváme na dlouhodobou koncepci z klubu, tak soudit na základě tohle zápasu, kdy Paříž to dvakrát nahrála prostě před bránu a potom tam byla jedna náhodná penalta, je podle mě úplně ujetý, že samozřejmě chápu, i předtím vyhrál zápasy a tak, ale tohle mi přijde jako dost bláznivý a takovej rychlokrok, zbytečnej, ale na druhou stranu dlouhodobě s tím angažování Solskjaera souhlasím a myslím si, že by se to stejně po sezóně stalo. Jenom si myslím, že je příliš brzo a zvlášť hodnotit po tom zápase s Paříží je pro mě osobně jako nesmyslný. Za mě celkom jako ten důvod, co si povedal, že bude moc nakupit hráčů, že se začíná rokovat a tak. Vezmi si například, keď přišel Mourinho. V prvom roku dokázal kúpiť, prišiel v júni, kúpil Pogbu, Zlatana, Mikyho. Plne troch top hráčov. Čiže podľa mňa, keby to dostal Solskjaer v máji, absolútne by sa nič nestalo. Čo je ale plus, že pozná tých hráčov. Nedával by opäť šancu každému a tak ďalej, veď poznáme ten priebeh. No, mohol by predávať hneď. Čo je podľa mňa ešte dôležitejšie, momentálne predať, ako nakúpiť. Neverím tomu, že toľko hráčov by nám ušlo, keby sme začali jednať až v máji. Ako, áno, môže to byť dôvod, ale že by na tom teraz akože to malo byť, že možno kúpime jedného hráča viac, alebo nie. Ako, A takhle, ne, jenom bych k tomu chtěl dodat, že nejsou to jenom přestupy, ale je to i plánování přípravy tak, aby to tomu trenérovi sedělo, víš, aby to bylo přesně podle toho, jak on chce, aby ten tým nějakým způsobem pracoval, že to jako nejsou jenom přestupy, ale celkově plánování celé té sezony, od čeho se odvíjí jako úplně všechno, co se týče předsezonní přípravy, tréninku a tak dále. Ale víš, ale předsezonnou přípravu už mají dánu, jdu se tam a tam, teraz nevím, kde se, do Austrálie se jde, nebo kde. Yes, ale tam to jde o detaily, víš, jakoby. Ne, ale každopádně pre mě osobně, vezmeme si, Van Gaal přišel po mistrovstvách světa, byl až do závěrečného dňa na mistrovství světa, přišel do klubu. Mourinho přišel na konci sezóny, prostě Guardiola přišel do City na konci sezóny, Klopp přišel v středě sezóny, ještě možno horší situace. A nic, vážně se nic nestalo prostě. Hráči se dají nakoupit dobře, aj na konci sezóny. Čiže za mě osobně skôr pocity, že proč teraz? Ale jak vravím, já jsem obrovský fanoušek Solskjaera, úplně ho žením, čiže to neznamená, že povím, že je to skoro, že ho tam nechcem. Hej, ale prostě prečo nepočkať pre Boha 2 mesiace? Souhlasím. A aby jsme přešli k nějakým faktům, tak máme tady 5 rekordů, tak my se s Vilkem budeme střídat, já mám přečtu jedno a potom další a tohle i můžou být důvody, proč Solskjaer, no proč Solskjaera třeba podepsali v United. Takže já začínám s prvním, což je nejlepší start v historii Manchester United. Solskjaer se stal prvním manažerem, který vyhrál prvních 6 zápasů jako manažer Manchester United. To se nikdy nikomu předtím nepodařilo a překonal i rekord Sira Matta Busbyho, který dokázal vyhrát prvních 5 zápasů v řadě. Jo, to znamená, že překonal i rekord Fergusona a všech ostatních, takže dále vyrovnal nejlepší start v historii Premier League. Čiže vyrovnal vlastne rekord, ktorý sa podaril Ancelottimu v Chelsea a Guardiolovi v Manchester City, ktorí vyhrali tiež 6-krát. Zároveň získal nejvíce bodů v prvních 10 utkáních. Žádný manažer v Premier League nezískal za prvních 10 zápasů více bodů než právě Ole. Celkem získal v prvních 10 zápasech 26 bodů, čímž překonal rekord Gise Hiddinka z Chelsea. Ďalej tu máme, že prekonal rekord Fergusona vo víťazstvách na ihrisku supera,
V odvete Ligy majstrov si pripísal už 9. víťazstvo v rade na ihrisku supera, čím prekonal rekord Sira Alexa Fergusona, ktorý dokázal vyhrať najviackrát 8 zápasov v rade na ihrisku supera. No a pokud se bavíme o těch vítězstvích na hřištích soupeře, tak to nebyly nějaký slavý týmy, jo? Bavíme se o Tottenhamu, Arsenalu, Chelsea a nebo Paříži. A například vítězství na hřišti Chelsea bylo první od roku 2012, kdy se vyhrálo ještě za Fergusona. Takže tohle bylo jenom takových 5 rekordů, který možná jste o Solskjærovi věděli, možná ne, ale primárně to taky asi byly věci, na který pohlíželo vedení United. Takže aby jsme tady měli i takhle nějaký fakta. A nebylo to stylem rozkecáno, ale bylo to víc videovým stylem. No a my se tady ještě s Vilkem můžeme podívat na vlastně rozdíl mezi ním a Mourinhem. Protože co osobně pro tebe je ten největší rozdíl mezi ním a Mourinhem? Samozřejmě atmosféra v týmu je jasná, ale... To jsem chtěl povědět. No, to je jako to primární, že jo. Ale co jiného myslíš, že ještě Solskjær přinesl, co třeba Mourinho nedodal? Tak já jsem, povím to, jako, co jsi povedal, že OK, atmosféra v kabině, ale podle mě to zhralo dost velkou úlohu, lebo pozrime se například, máme to vypísaného, pozrime se na Pogbu, který konečně nesedí na tribúne, ale hraje. To je za mě jakože dost podstatný rozdíl. Alebo Rashford. Hej, ktorý z lavičky šiel, Martial, úplne to isté. Čiže on aj dola takú trochu seba dôveru tým hráčom. Si predstav, že si Pogba a proste sedíš a hraje Fellaini. Nie, ale vieš, proste taká trochu seba dôvera hráčov, istota trochu, že vedia, že dôveruje ti ten manažer, vieš. Což je dôležitý. Čo je úplne dôležité. Ako, pozrime na Rashforda proste pod Olem, to úplne... Nehovorím, že hral zle pod Mourinhom, bol super, ale pozri na ňo teraz, to je úplne world class hráč, proste topka, úplná. Tam vlastne môžeš říct i ty statistiky už u Rashforda. No, môžeš povedať. Pod Mourinhom zápasov 20, góly 4, asistencie 5, pod Olem 18 zápasov, 8 gólov, 2 asistencie a tu bavíme sa iba o štatistikách, ale pozrime sa na celkový prínos, ktorý dal Rashford tej hre pod Olem. Úplne niečo iné. Súhlasím, no. Má jako jednak dvojnásobný počet gólů, ale hlavně mně se hrozně moc líbí hra, když je Rashford prostě, když je Rashford v základu a připadá mi, že si mnohem víc věří. Víš to, nemám tady statistiky, jak často střílí za zápas, ale mnohem víc si věří při té střelbě a chce jako reálně něco vymyslet, což je podle mě dost klíčový. A škoda, že si tu mě dal odohrané minuty, lebo ty by podle mě byly oveľa väčšie pod Olem jako pod Mourinhom. Je to o 100 minut víc, si to pamatuju. No tak to je kvázi o jeden zápas ještě víc. Mm-hmm. Každopádně on právě pod Mourinhem hrál taky Rashford hodně, jenom hrál z toho křídla, kde on není tolik efektivní. No. Takže jako co se týče, a potom primárně tady Pogba, že jo, tam to je úplný úlet. Když se podíváme, že Pogba pod Mourinhem odehrál v letošní sezóně 20 zápasů, dal 5 gólů a 4 asistence. Jako 5 gólů a 4 asistence není na středního záložníka úplně špatný. Len trebalo by se pozrieť, koľko jich dal z penalt, lebo on tam má na začátku, myslím, 3 alebo 4 penalty po sebe, které premenil. Aha. OK, tak to jsem se úplně také nedíval. Ale není to na středního záložníka jako úplně špatný. Prostě 5 gólů za 20 zápasů, to je podle mě jako v pohodě. Jenomže když se podíváme pod Olem, tak má 17 zápasů, 9 gólů a 7 asistencí. To je úplný úlet jako na středního záložníka. To je úplně, vem si, to nemá absolutně žádný střední záložník, to nemá nikdo. Takovýhle čísla měl naposledy Lampard. A Jaja Touré, který mu to povedlo jednou. A to paradoxně ještě Pogba vtedy právě, že pod Solskjærem už asi 2 nebo 3 penalty nedal, hej? Jo. No, to jo, no. To jsou úplně jako, že šialené čísla na Pogbu, jako to je klobuk dole. A to je s tím, že prostě manažer mu verí, hraje tam, kde má, hraje pod ním Herrera, nehraje pod ním Fellaini, Tykoxo, který stejně aj tak dobře nebránil, prostě to je vidět. No právě, tam je to o tom, že on dostal takový ideální balík Pogba, podle mě, protože první point je, že hraje na ofenzivnější pozici, je prostě jednoznačně nejofenzivnější z té trojice, to je první důležitý point. Nemá tam Fellainiho, což znamená, že on, když byl na hřišti Fellaini, tak Pogba měl mnohem defenzivnější úkoly, protože Fellaini nabíhal na centry a
Přirozeně, když nabíháte na centry, nemůžete bránit protiútoky, protože když to někdo od hlavičku je od vápna, tak tam prostě nejste v tom středu hřiště. To znamená, že Pogba se nemohl tlačit do toho vápna a měl defenzivnější pozici, musel čekat na odražený míče a zkrátka je to něco, co mu úplně tolik nesedělo. Druhý point Fellaini byl nepoužitelný při kombinaci. A pro hráče jako Pogba to muselo být neskutečně frustrující, když on musel totálně všechno vymyslet sám. Teďka tam má Herreru, který je defenzivnější, pracovitější, energičtější, běhavější a netlačí se tolik do koncovky. To znamená, že je to pro Pogbu mnohem lepší, protože on skoro, ale skoro, hraje Pogba na pozici desítky. Víš, jakoby až toho ofenzivního záležníka. Ale spíš to vidím, jako, že má takovou volnou pozici. Víš, že ta formace United je taková flexibilní, že často se stane, že Matic a Herrera jsou dva jako defenzivní záložníci vzadu a Pogba je až u útočníka. Víš, ale že to jsou situace, které podle mě by se měly stávat, ale zároveň by Pogba neměl hrát tu klasickou desítku, to znamená, že se stahuje i do hlouby pole a roztahuje tu hru do šířky a tak. Víš, za mě tahle pozice pro Pogbu absolutně dokonalá a je to samozřejmě i vidět, že on prostě Pogba hraje neskutečně, jako od té doby, co přišel Solskjær, je to určitě nejlepší fotbal jeho kariéry, co jsem kdy viděl. Asi tak. Prejdeme ještě nějaké statistiky, alebo? Hele jo, ještě co tady máme, tak vlastně můžeš říct, jak to tady mám na začátku napsaný, v jaký situaci Solskjær přebíral United. Tak katastrofálně, věc, to bylo úplně jasné. Prostě hrál se otrasný fotbal, výsledky byly úplně biedné. Prostě mužstvo v rozpadě, konflikty s manažérom, Martial versus Mourinho, Pogba versus Mourinho, nemal kontrakt Martial, no prostě katastrofa. Ani De Gea a... Tak ale De Gea nemá ani teraz, vieš, ale... No jasně, ale to je otázka času prostě, v momentě teďka no, poslušerem je taká atmosféra, že... Tak, že to podpíšu, ale Martial nemal kontrakt, Pogba úplně frustrovaný, skákal, na tréninku se hádali, čiže to mužstvo bylo úplně v rozpade. Teraz je úplně obžité, žije to, je to super, čiže ono teraz to možno vidie tak, akože viete tu iba toho Solskjæra chválite a že prečo ste povedali, že je to blbosť, no ale mohli vážne tie 2 mesiace počkať. Ne, jako já jsem ze Solskjæra absolutně nadšený, o tom ať mě nikdo jako nechápe špatně, já jsem z něho absolutně nadšený, že je v United, jenom nemám rád krátkodobý řešení. A unáhlené hlavně. Tak, unáhlený krátkodobý řešení, nemám je rád, takže proto jenom říkám, mohlo se počkat, protože za 2 měsíce z toho může spoustu změnit. A já neříkám, že angažování Solskjæra bylo špatný, jenom říkám, že to načasování možná nebylo úplně ideální z mýho a i z tvýho vlastně pohledu. Ale ještě jenom, protože toho Solskjæra prostě musíme za tyhle věci chválit. On to, co dokázal z United, od toho, co je převzal, je prostě skvělý. Jo, je to skvělý. Mně osobně jenom, co mě vadí, je právě to, že se začal řešit to angažování po postupu přes Paříž, který bylo to nejméně, co by dávalo smysl. Solskjær udělal tolik skvělých věcí, ale prostě ten postup přes Paříž za mě není něco, podle čeho by se měl trenér hodnotit. Každopádně, když si vemem, že třeba když Solskjær přebíral United, tak byli na 6. místě, ale primárně ztrácili 11 bodů na 4. místo zaručující ligu mistrů. Teď ztrácí jenom 2. A to ještě kvůli tomu, že prohráli teďka s Arsenálem 6-bodový zápas. Jinak mohli být před nima, že jo? No. A potom samozřejmě, že i dokázal postoupit přes tu Paříž. A potom tady máš ten další point, jestli tam vidíš napsaný, tak můžeš říct lidem, kolik United získali bodů letos pod Mourinhem, v kolika zápasech a kolik pod Solskjærem? Pod Mourinhem získali United v letošní sezóně za 17 zápasů pouhých 26 bodů. Od príchodu Solskjæra sa to ale všetko zmenilo, za 13 zápasů získali 32 bodov, čo je dokonca najviac zo všetkých tímov v Premier League za tú istú dobu. Napríklad taký Tottenham získal za stejnou dobu o 10 bodů méně, Chelsea dokonca o 12 bodů menej. Takže tady je prostě jasně vidět, že on měl obrovský vliv a je to tak, jak to je. Já si myslím, že možná se tohle lidem nebude líbit, to, co jsme říkali na začátku, ale když se na to podíváte trošku víc s odstupem a víc na fungování celého klubu, tak si myslím, že je to relevantní a primárně je to víc objektivní názor,
Jo, jasně, mohli bychom tady být subjektivní a křičet, že Solskjaer je legenda, nejlepší a tak, ale tohle jsme nikdy nedělali a dělat to ani nechceme, takže proto to chceme dát tímhle stylem, ať už rozbíráme United nebo kohokoliv jiného, prostě tak stejně. Kdyby jakýkoliv klub udělal takovýhle rozhodnutí, tak na ní dám jako stejný názor, ale trošku jiný názor má Van Gaal. A vidíš to tam, je to úplně dole. Mhm. Tak můžeš přečíst vyjádření Van Gaala, oba ty odstavce. Zase po česky. Mourinho, který přišel po mně, jako rozpráva Van Gaal zmenil taktiku, kterou jsem praktizoval já a začal parkovat autobus. Teď je tu ale nový manažer, Ole Solskjaer, který tiež parkuje autobus a hraje na protiútoky. Jediný rozdíl mezi ním je ten, že Solskjaer vyhrává. Ještě jeden odstavec. Nicméně styl, jakým teď hraje United, není United Way, která sa praktikovala pod Sirem Alexem Fergusonem. Momentálně United hrají defenzivní futbal. Pokud si myslíte, že to je zábavnější, než můj nudný útočný futbal, dobře, ale já s tím nesouhlasím. OK, a teďka se jenom podíváme, nebudem to za chvilku komentovat, to vyhlášení Van Gaala, ale jenom vám řeknu fakta. Takže průměrný počet gólů na zápas pod Van Gaalem 1,5, pod Mourinhem 1,6, pod Solskjaerem 2,2 gólu na zápas. Asi tolik k defenzivnímu fotbalu Solskjaera a jiný to není ani počet střel na zápas. 12 pod Van Gaalem, 14 pod Mourinhem, 15 pod Solskjaerem. A můžeme se tady bavit i o tom, že Van Gaal měl větší kontrolu nad zápasem, že drželi míč a tak dále, bla, bla, bla. Ale fakta jsou takový, že počet přihrávek na zápas měl Van Gaal 544, Mourinho měl průměrný počet přihrávek 524, což je teda míň, a Solskjaer jich má 534. Dobře, je to o 10 přihrávek míň na zápas, ale když jsme se dívali na to nudné přihrávání Van Gaala, tak to prostě reálně nikoho nebavilo. A ta jediná a podstatná statistika je vítězný procento zápasů. Van Gaal 51%, Mourinho 54%, Ole Solskjaer 77%. A myslím si, že tohle mluví absolutně za vše. Prostě fotbal je o vítězstvích, dávají se góly, především všichni jsou spokojení a za mě jako tohle vyhlášení Van Gaala je takový trošku, jo, víš co, zhrzenecký, že on neuspěl se svým stylem, tak se to snaží teďka zhodit, ale jeden point, na který bych chtěl tady poukázat, je, že ono se furt říká, že Ferguson, United Way, bla, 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 ale United nikdy nebyl Arsenal, který by hrál, víš, takovej ten beauty fotbal. No. Víš, to nikdy nebyl United, já nevím, kde se tohle vzalo, to je úplný nesmysl. United vždycky byl tým, který hrál na protiútoky. Hráli ofenzivně, dávali hodně gólů, ale byl to vždycky tým, který hrál na protiútoky. Nebo minimálně od roku 2003, kdy to já sleduju, tak United hrál vždycky na protiútoky. Nikdy to nebyl jako jiný fotbal. Když, OK, neberu tu část Van Gaalem, ale minimálně pod Fergusonem, vždycky hrál tímhle stylem. A takže jako, víš, to je jenom asi jedna z posledních věcí, na kterou jsem chtěl tady poukázat. Asi tak, len stačí si pozrieť tie góly v Lige Maestro 2008-2009, keď v útoku behal Ronaldo, Tevez, Rooney, ešte Giggs pomerne, Park Ji-sung, proste však to boli nany, to boli proste góly s protiútokou nadherné, proti Arsenálu v Premier League. To bola krása proste, protiútoky stále patrili United a to aj z toho dôvodu, že United mali stále tých šikovných, rýchlych krídelníkov, akými sú teraz Rashford, Martial, čiže podľa mňa hrajeme presne tak, ako sme hrali. Ako by sme mali. Souhlasím, taky za mě ideální, s tým postavený na protiútocích, ale zároveň je schopný otevřít i tu zataženější obranu díky třeba Pogbovi a nebo dalším hráčům, který dokážou být kreativní. I když to je možná něco, nad čem by se mohlo trošku zapracovat, ale já jsem s tím jako momentálně spokojený. Každopádně, asi už to nechci úplně protahovat. Jestli chceš říct něco na závěr ohledně Solskjaera, případně to něco ještě k tomuhle videu, tak klidně můžeš. Asi už jsem povedal všetko. Ještě taký závěr můžu povedať, že osobně jako jsem rád, že Solskjaer je manažérom, ale jako jsem už vravel, mohli s tím počkat. Asi tak bych to zavřel. Mm-hmm, souhlasím, já to mám absolutně stejně, takže jenom ještě pro vás na závěr, pokud se vám tohle video líbilo, určitě tam dejte like, ale primárně nám napište do komentářů, co byste třeba chtěli změnit v takovéhle sérii, co vám tam třeba chybí a případně, jestli vás vůbec takováhle série baví, protože my tohle zkoušíme poprvé, testujeme to
A uvidíme, když se vám takovéhle videa budou líbit, tak to na přestupy, případně aktuální témata, budeme dělat častěji, zvlášť léto bude asi plný takovýchhle videí, kdy furt někdo přestupuje. Každopádně dejte nám to vědět do komentářů a já se na to určitě podívám a nějakým způsobem to tam prodiskutujeme. Tak jo, mějte se fajn, nebo přesně tak, jak chcete, jak říkám vždycky. A vidíme se zase zítra, kdy velko dává ven předpokládáno. Nazdar, nazdar.